A je z toho tankování, paní, to by se toho, když je tady to přeno z toho. I s tím dál. A s tím. A s tím. Anko, že si to chce vyzkoušet celý postup. Ano, tak prosím. Že to chce zaplatit. Proužci budou mít radost. Jak mu to jde, že? Tak pane slávy. Jak to držíte mě, aby mi to neuteklo. No a tak to už. Ale to tak od konca, aby to nevyrvalo všechno. Ano, ano. No a tak jemněji. A ne úplně tak. No tak, aby to úplně do toho nešlo, aby se to nevyrvalo. To bych řekl, že je nejtěžší. Tohle bych řekl, že je nejtěžší postup z toho, co jako tady už potřeba je dvě velké cvičky. Aby z toho něco zbylo, aby to nosila na zádu, anebo rozrývalo. Je to rozrývalo, já nevím, asi má nějaké zvětky. Točí to. Nemám to otočit, ale jsme tu věci.